Kubo, když jsme se bavili naposledy, ono to zase není tak dlouho, tak si říkal, že přichází s defenzivními úkoly, že od tebe nemůžeme čekat góly a bum, najednou spadlo to tam. Vrátím se k té situaci, byla to situace, která si vyloženě žádala o střelu nebo neměl jiné řešení, jak to bylo? Já myslím, že ta situace vyloženě žádala o tu střelu, protože jsme tam hráli, měli jsme rozhodčí mě ruku nahoru, měli jsme výhodu a prostě to tak vyšlo, že na té modré čáře jsem ten puk přizal od tučníka a vystřelil jsem, nechtěl jsem trefit toho prvního hráče a říkám to, že se to zůstalo v bráně, tak to je jenom bonus. Jak jsi užil svou obnovenou extraligovou premiéru a vlastně úplně poprvé zápas za HC ČSOB pouštěl na Pardubice? Jo, přesně takhle, když jsem tady hrál s hostujícíma týmy, tak jsem tak, jak jsem to představoval. Prostě diváci úplně fantastický, tlačili domácí tým a proto jsem říkal, že jsem nadšený, protože jsem si to chtěl taky jednou vyzkoušet i druhé straně, kdy prostě ten druhý tým je tam na patách vzadu a honí tam tyhle ty rychlí a šikovní kluky a z toho vznikají ty šance, protože tady se mi vždycky hrálo strašně těžce, takže to je to příjemné to poznat z té druhé strany. Já teda záměrně časově poskočím v rozhovoru a řeknu ti, že zatímco dneska přišlo přes 9000 lidí, tak na Kometu bude narváno. No, tak já už tyhle ty zápasy si myslím, že tady chodí tolik lidí na každý zápas, že je to prostě, je to radost si to užít, je to prostě radost tady hrát. Samozřejmě my jako hráči taky musíme něco předvíst a musíme hrát tak, aby se vyhrál, aby byl všichni spokojený, ale ta kulisa tady je opravdu pěkná. Zpátky k tomu dnešnímu utkání, neměl jsi tak trochu obavy nebo nějaký respekt, protože přece jenom už je to nějaká chvíle, kdy jsi hrál naposledy a nebyl jsi úplně v jednoduché situaci? A to ne, tak respekt jsem měl opravdu hodně velký, to bych lhal, kdybych řekl, že ne, říkám strach ne, ale respekt z té situace, protože jsem poslední zápas jsem odehrál někde, říkám, v polovině března a to je hodně dlouhá doba. A tady jsem si s rukama se sklouznul na dvou tréninkách a nebyl jsem si úplně, abych opravdu nebyl to jakoby takový, že když člověk je zajetej, tak má tu zkušenost, takovou tu, je prostě svůj, ale jak je to všechno nový, tak je to takový, že člověk neví, co od toho očekávat, takže bych řekl respekt a myslím si, že na druhou stranu to bylo lepší, že mi tak do toho hodili rovnýma nohama, než přemýšlet, jestli jo, ne, takhle to prostě přišlo, tak nikdo, tak jsem to neřešil a prostě jsem chtěl hrát hlavně jednoduše. Od toho se nějak odrazit, hrát bez nějakého vymýšlení a to nepřidávat si starosti. Pomohlo i pro tvou osobní hru, že ten zápas se vlastně od samého začátku vyvíjel dobře pro vás, že vlastně jste hnedka byli lepší, prokázali jste to gólově a vlastně celý zápas jste byli dominantní, aktivnější a Olomouc jste prakticky k ničemu nepustili. Jo, to se hraje pak úplně jinak. Jde o to, aby se toto člověk dostal sám a potom ten tým, když takhle šlape, a je to rozjetý, tak si dovolí o trošku víc, je to příjemnější. No. Samozřejmě, myslím si, že jsme pak trošku polevili v té třetí třetině, jakoby takový pasivní, ale tak jsem rád, že jste vyvolal, co to uklidnilo se. Další zápas vás čeká už pozítří ve Zlíně a pak hnedka na to ta úterý zmíněná Kometa. Jaké to je z tvého pohledu, že vlastně vlítíš do vlaku, který jede plnou rychlostí, že se hraje prakticky obden? Je to i pro tebe lepší, že si vlastně, že v té vodě budeš plavat i v těch dalších dnech, jak jsi říkal trošku? To si řekneme za pár dní, jaký to je. Ale teďka je to takový, že to jde rychle po sobě, tak je to si myslím dobrý. Člověk musí být chytrý a musí se o sebe postarat, o to tělo, aby to fungovalo i dál. Čili takhle hodně zápasu.